Ptáček. A či akce? Ale opatrně jeď. Ekologie na prvním místě, to je důležitá. Tak, takový bocas. Blížíme se k registraci do driftu. A jsme tu. No? Co jsem to udělal za zvuk, vzpomeňte. Co tady je za káry všechno? Uděláte šíru?
vypadá taky. Tudy na driftplát. Sakra, škoda. Thank you.
Když samozřejmě si pozve Vaška k němu do zahradu a myslím, že by vykouřil i sousedy. No, tak Vašku, pojďte námi. Velká chyba.
že má kej, pojď. Problém s vozidlem.